Moji přátelé by mi pomohli. Myslíš tím Apache? Když pro ně vzkážu, tak přijdou. Je mnoho vzkazů, které nedojdou k cíli. Ale moje ano. Palomo, ty musíš odtud odjet. Ale kam? Na západ, do města. Pohleď. Tady je dopis od tvého strýce. Žádá mě, abych tě k němu dovedl. Do města? Ano, Palomo. Ne, že bych se tu sama bála. Ale chci vědět, jaký je ten váš svět. Svět je velký. A ne vždycky přátelský. Ale pro tebe by to měl být nádherný svět. Palomo. Vezmeš mě sebou do světa, Palomo? To víš. Kdo pak je ten chlapec? Syn těch holandských osadníků. Zabili je Indiáni. Ale nebyli to Apačové. Byli to opilí Komančové a Běloši. Ty jsi to sám viděl? Ano, viděl. A pamatuješ si to docela dobře? Ano, pamatuju. Tak to jsi důležitý svědek. Pomstíš své rodiče? Ano, chci pomstit tátu a mámu. Půjdeš s námi, chlapče.